Tradice kvalitních strojíren sahá až do poloviny 19. století, kdy se počínají etablovat první strojařské provozy. Mezi nejvýznamnější podnikatele přelomu století tak patří Karl Dorazil, jenž položil základy dnes největší strojírenské továrny na Opavsku, a Eduard Tacel, na jehož odkazu vyrostl světoznámý ostroj. Současná strojní výroba na tradice minulosti navazuje. Tím, že kontinuita strojírenské výroby nebyla téměř 150 let přerušena, může Opavsko nabídnout mnohem více než jiné regiony. Široký sortiment strojírenských profesí a odborností, technicky kvalifikovanou pracovní sílu i vysoký počet specializovaných škol. Většina firem jsou držiteli mnoha certifikátů jakosti, ve které mohou směle konkurovat na trzích Evropské unie i jinde. Není divu, že výrobky Made in Opavsko najdeme jak v ruských jaderných elektrárnách, tak na norských ropných plošinách nebo také ve speciální limuzíně anglické královny. To vše činí z Opavska přitažlivý cíl investorů, dodavatelů i odběratelů a nabízí se zde inspirace pro případnou kooperaci. Zajímavou možností je například využití průmyslových zón v Bolaticích a Opavě, které jsou domovem zejména strojírenských firem. Opavsko nezapomíná ani na budoucnost tohoto odvětví. Na několika středních školách a učilištích vyrůstají za podpory místních firem noví inženýři, technici či kvalifikovaná obsluha moderních strojírenských mechanismů. Opavsko má strojařinu v krvi, jde jen o to tento potenciál využít.